Ludmila vás opět vítá na simulátoru autobusu. Tak se dojdeme na to podívat, co nás tam dneska čeká. Takže my si dáme dneska svoji společnost. Tuhle nechceme. My chceme... Počkej. Ježišmarja, my chceme tuhle svoji, tak, načíst společnost. Další možnost vlastnosti úpravy. Ježiš, já než se v tom zase vyznám, tak to je masakr. Takže tady se nám to načítá. A jo, my máme svoji linku, tak počkej, co tam máme udělat? Tohle máme, přestříkej autobus, projeď novou linku, máme, rozšiř, projeď rozšířenou linku, přestříkej autobus. Budeme mít, no tak přestříkáme autobus, vejdi do garáže a uprav si autobus. To bych nejdříve musela vidět, kde tu garáž mám. Garáž, hele, hezky. Takže... Přestříkat autobus, takže počkej, přizpůsobit, ne. Takže přeskočit výuku, pokud se ti už nelíbí na nákup, můžeš staré prodat, to nechci. My chceme autobus přestříkat. Tak počkej, tady se musíme konec hry, nechceme, nechceme. Garáž, zaměstnanci, plánovač trasy, statistiky. To jsme v garáži. Tak počkej, možná tadyhle přizpůsobit. Jo, hele, hele. Barva nátěru. Můžeš změnit základní a vedlejší barvu. Takže... A hele, my si dáme červený. Nový autobus lze... takže si vzhledy. Vyber vzhled autobusu. Aha. Takže to nám stačí. Ježišmarja, polepy. Takovejhle. No tak takovejhle teda fakt nechci. Co jsem si to tam dala za hrůzu? Pane bože. Vytvoř polep. Přidáš na autobus polep. Jaký? Počkej, co tam máme? Ježiš, takovýhle cákance já tam nechci. Ukáž, co tam máme? Vybrat obrázek polepu. Aha. Počkej, tadyhle dáme, hele. No, to jsem tam udala, ale na měřítko vzhledu na levé straně. Na pravé straně upravit poznávací značku. Aha, pozor. Takže my chceme... ona tam není naše, jo? Německo, Rakousko, Francie, Velká Británie, Pensylvánie, Rusko, Německo, Rakousko. Aha, ona se mi to furt vrací. Tak dáme Velkou Británii. Dáme tam teda tuhle. A to jsem tomu dala upravit. Použít všechny, použít nechci na všechny autobusy. To je jedno, tak pojedeme s touhle hrůzou, no, co už neděláme. A měli bychom se teda vrátit. Garáž nechceme, plánovač trasy. Dobře. Okay. Jo, jo, rozšiř existující linku. Takže my si rozšíříme existující linku. Tak počkej. Tadyhle. Rozšiř existující linku. Promenáda Astra. Už jsem to připravila linku a zmínila se ti, vyber si nějakou i a projet ji v noci. V noci už jsem jezdila. Jo. Tak a rozšiř existující linku. No jo. To se ti to řekne. Rozšířit.
jaký mám rozšířit. No nic, zahájit jízdu, tak to zkusíme. Vítání, slunečno a deštivo. A deštivo, noc, denní dáme, rychlý start, bla bla. Takže zahájíme jízdu. No to jsem teda na to zvědavá. To jsem neudělala dneska, to jsem to tam zase naflákala. Tak. No, tak my bychom měli teda vyjet. Jo, to jsem měla vlastně připravenou. Tadyhle mám hned asi, jo. Správná signalizace. Počkej, já si musím upravit ten. Já to tady mám nějak blbě nařízený. No nic, otevřít dveře řidiče nechci. My chceme pro lidi cestující více jízdenek. Ježišmarja, já zase nějak rychle jsem se do toho obyčejná. Množství 3. Vrátit 3,40, jo? Počkej, tadyhle. Aha. Jo. Ty chceš taky, jo? Platnost. Týdenní studenta množství 1. Zase chcete vrátit 2, 4, 6. Děkuji, není zač. Tak, zavřeme dveře, jedny, druhý. Jo, tak a já bych si mohla... No, mě by vyhovoval tenhle pohled, jenže já nebudu vědět, kam mám jet. Jo, hala, takovýho pavouka, no ty brďo, to jsem si to teda dala. No tak nic, takže my pojedeme, takhle mi to bude vyhovovat, takže my dáme měrovku, no a jedeme. A jedeme opatrně Ludmilo, do. A my jedeme rovně. Já bych potřebovala, aby jsme to pěkně ujeli, takhle si to dáme. A jedeme teda po hlavní, tak. Tenhle si trochu poposunula. Tak, tady bychom měli jet takhle po tom okruhu. Plně ideální by bylo, kdyby... Jo, ono to tady pípá, když budu mít zastávku. Takže já už asi vím. Já si to udělám, když to pípne, tak se vrátím do kabiny a jinak pojedu asi ze zhora. Počkej, tadyhle je někde zastávka, ale kde? Tamhle už ji vidím. Takže dáme blinkr doprava. Tak, opatrně zajedeme. Tak, no vidíš. Tak, zastavit. Otevřeme dveře. Tak, s Bohem. Chcete jít platnost obyčejná, druh senior. Počkej, kde to máme, tady jde. Obyčejná, senior, jednu jízdenku. 8,20. Můžeme vrátit. Jsem od drobných, no. Tak si ještě dostal ode mě. Tak, to by bylo všechno. Zavřeme dveře. Jasně. A čekej, kde máme volant? Tadyhle. No. Tak. Dáme levej volant a frčíme. Tak, tadyhle pojedeme. Opatrně. Hej, koukám, co mi to tady píše a
tam koukat nebudu, tam se baví o žrádle a o milenkách a já nevím co. Počkej, není tohle tady světlo? Není. A jo, dobře, jedu rovně, počkej. Tady bych bývala odbočila a už bych byla, víte kde. Tak, tadyhle máme zastávku, tak vyhodíme směrovku. No, jedu teprve třetí jízdu, takže prosím, buďte ke mně trochu. Já vím, že se chytají řidiči za hlavu. Tak, obyčejná a jednu. Takže, obyčejná a jednu. Jo, a ty chceš co? Denní, obyčejná, jednu. Denní, obyčejná, jednu. Jo, a ty chceš co? Denní, obyčejná, jednu. A ty chceš vrátit zase ještě, viď? Takže takhle. Teď jsem dala moc drobný zpátky. Plotnost. Denní. Senior. Dvě. Zase vrátit. Jednu. A 20. To je všechno. Tak, zavřeme dveře. Jedny, druhý, já vás tam potom musím dojít zkontrolovat, tak vyjíždíme ze stanice, tak doufám teda, že mě tam pustí, vyhodila jsem blinkr, tak tadyhle je retardér, takže opatrně, počkat, kde mám tašku, co mi do toho? Nemusel si ji tam nechávat. Tak. Tadyhle zajíždíme zase na zastávku. Tak. Zastavit. Stůj. Tak, otevřít dveře. Takže vystupujem. Takže platnost zase jízdenky je, ježišmarja, samou jízdenku chtějí. Obyčejná množství jedno, tisk, zase vrátit dvě. Není zač, jízdenku chce týdenní, obyčejná jednu, vrátit, hotovo, tak. Zavřeme dveře. Sedněte si hezky. Jo, je to tam. Tak, dveře mám zavřený. A prčíme. Tak, a jedeme. No, to jsem dala. Tady jedeme po hlavní, takže jedeme dobře. Pozor na retardéry, pozor na obrubníky. Žádnou bouračku, ať něco vyděláš, Ludmilo. Tak, tadyhle mám další zastávku. Jedeme pořád po hlavní. Jo, a zastávka je tadyhle, už ji vidím, opatrně. Žádný divočiny. Přibrzdíme. Ještě kousek. Tak. No, tak, dobré to je. Tak. Vystupuje někdo, takže nashledanou, těšilo nás. Tak, nastupovat, někdo během cesty pohodil odpadky, musíš to uklidit, aha. Takže jdeme uklidit rychle odpadky, tak ukaž to jídlo, hele, to je zmetek. Odpadky jsou sebrané. Hele, máš dokončenou trasu, to bylo dobrý. Já si myslím, že tam nemám tentokrát žádný mínusy. Ludmilo, ty jsi dobrá. Ok. Tolik peněz. Takže ještě jednou klikneme. Jak? Jo, za údržbu. Aha, tak to mi vemou to. Tak. Statistika cest. Co je tohle?
To mám statistiky, no tak ještě dáme další trasu. Plánovač tras. A co nám to tady? Rozšiř existující linku. No jo, a jaký mám rozšířit asi tak? Jo, tadyhle. No jo, jinže... Rozšířit. Když vytvoř novou linku, tu já nechci. Tak počkej, plánovač tras. Přidat, počkej, kliknutím na zastávku je můžeš přidat nebo odebrat ze seznamu. Ze seznamu a změnit jejich poli pozici. Linka musí mít aspoň 4 zastávky, aha. Takže, rozšiř existující linku. Takže my si dáme jodo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no jo, jenže já ji chci rozšířit. Mediální rozšiř existující, roztáhni existující linku. Roztáhni existující linku Stokerovo náměstí. No a jak to mám asi? Kliknutí můžeš přidat nebo odebrat. No a jaký mám asi roztáhnout? Stokerovo náměstí. Projeď rozšířenou linku. Kliknutím na zastávku vytvoř malou síť linek v obchodním parku. Takže roztáhni existující linku. Takže počkej. To teda vůbec netuším. Mediální náměstí. Plánovač tras, mediální, název linky, když klikneš sem. Obnovit výchozí, mediální, ježiš, uložit. No, jenže tím jsem asi... nedala očekávané příjmy. No nic, já zahájím jízdu a uvidím, co mi to tam ukáže. Takže zahájíme jízdu teda. A když se mi to nepovede, tak tady dáme. Když se mi to nepovede, tak se musím zeptat někdo, kdo to hraje. Tak, tohle máme. Dobrá poloha zastavení. Tak, co ty chceš? Denní senior a jednou. Stroj na lístky. Denní senior a jednou. Ježiš, zase chceš vrátit, jo? Dvě. 10 a 10. Tak, ty chceš obyčejnou. Obyčejnou, množství 1. Ježiš, 17, jo? Jo, tak počkej, tam to bude takhle. Tedy, takže 5, 3, 2, 1, 50, 10. No vidíš, už jsem se naučila vracet. Denní, obyčejnou 2. A je to 2. 4, 1, 50 a 10, no, se šikovná. Tak, zavřeme dveře, pohodlně se usaďte, tak, a my frčíme. Jo, musíme taky, jo, mám zavříno vlastně. Tak, ze zastávky by mě mohli pustit. Jak pokutu, za co?
Blinker vlevo. Proč se nemůžu hnout? Jo, on mě naboural. To je hajzlík. No, protože já tam nevidím do zrcátka, no, to je pěkně blbé. Tak já vždycky musím chvíli počkat, vyhodit blinker, jestli mě pustí. Tak. Tady máme někde zastávku. A jo, počkej, tadyhle je retardér, to je tady na mě narafičený, takže pomalu, tak. Pomalonku, no vidíš. Pěkně to jde pomalonku, polehonku. Jaký jsem ohleduplný řidič. Tam za to, že jsem vyjížděla z té zastávky a dostala jsem pokutu, tak mi ten zmetek mohu dát přednost, když viděl, že ukazuju, jako jo. Tak, tadyhle opatrně. Ajajajajajaj. Ano, ano, vyšlo to, dobré to je. Tak, tady ukážeme. Na zastávku vidíme pomalu, tak. Hezky, tak, brzdíme. Otevřeme. Dobrý den. A hele, hele, pozor, pozor. Cestující chce jízdenku a tam ty dojdu zkontrolovat. Takže ten chce týdenní, obyčejnou jednu. Vrátit. Jo. Jo. A tam ty jdu zkontrolovat. Tento má platnou jízdenku. Tento má platnou jízdenku. Jo, ono jich tam šlo takhle málo, to se mi zdálo víc. Tento má platnou jízdenku. Dobré to je. Tak, a jeden. Zavřím ty dveře. Tak. Ukazuju, tak doufám, že mi tam zase nikdo nevjedete. Potom kvůli vám dostanu pokutu. Blinker při vyjíždění vlevo. Jo, počkej. Ejjej. Ano. Správně použitý blinker. Jo, hele, opatrně, tadyhle je retardér. Jsou tady na mě na poták, brzdíme. Tak, a kde máme tu zastávku? Hej, teď jsem to tam lupla bez blinkru. Tak to bude pokuta. Jo, ona tam byla asi hlavní, hele. Tak. Naschledanou. Cestující chce jízdenku. Takže obyčejná jeden. To k vrácení dvě, 50, 70, 80, není zač. Tak. Zavřeme dveře, jedny, druhý, jo, tak, vyhodíme blinker, tak, a vyjíždíme, ne, že mě tam zase někdo smetete, tak, a jedeme docela velký okruh teď, tak to trochu přišlápneme. Aby nás někde nezměřili. Jedem. Jo, hele, tady je retarder. Brzdi, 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 brzdi. No, dobré, možná, že mi to vyšlo.
Tak a jedeme zase dál. Tohle není naše zastávka. Tamhle pojedeme doleva, tam jak jezdějí ty auta. Jasně, už to vidím. Takže ukážeme doleva. Tak co, pustí mě tamhle ten, pustí. Opatrně, jo, hezky. Tak, teď přejedeme tadyhle to všechno rovně. Tak, my jedeme po hlavní. Nevím, co tam dělal tam ten, co mi tam běl. Já nemám čas ani vnímat v okolí, aby se vám říkala, tady je nějaký krásný hotel, tadyhle je. Představ si, že tlapka včera chytil rybu, no co mě tady takhle rozptiluje. Je, to bylo just. Tam určitě dostanu pokutu. Já jsem mu tam vlítla, měla jsem mu dát přednost. No, čau. S Bohem, máš dokončenou trasu, no vidíš. Takže end. Tam dostanu určitě, no jasně, srážka. Tam jsem dostala pokutu, o tej vím. A gratulujeme, odemykáš nové předměty. Zavřít. Tak. Zavřít. OK. No. Takže my jsme docela, hele, 113 tisíc euro, no skvělý, akorát, že já potřebuju další krok, historie jíst, řidič Ludmila, no vida, no a já potřebuju naplánovači tras a já musím zjistit, jak se rozšiřuje existující linka. Tak vytvoř malou síť linek, to já vím, ale to si necháme už na příště a to musím nejdříve zjistit. Takže já vám opět děkuji, že jste mi drželi palce, že jsem dovedla cestující v pořádku a určitě se uvidíme u dalšího videjka. Loučí se s váma Ludmila ze simulátoru Bus, autobus. Mějte se krásně.